Ahoj, tady jsem zase já. A jdem rozbalovat vajíčka. Tyhle vajíčka. A tohle. Prostě rozbalovaný vajíček, no. A jdem rozbalovat to. Ne. Zatím dáme sem, abyste, jak to vidíte, tak. Papírku se můžeme zbavit, tak a teď jdem vybalovat toto. Musím si chvilku odskočit. Tak, už jdem pokračovat. Tak, bouchnem tu čokoládu. No. Bavíme se taky. Tak a jdem do bouchnu. Tady je jiná krpička. Trochu. No. Tohle je co za pucle. Krabičky se můžeme zbavit. Jdeme se skládat to pucle. Co to je? Jak to patří? Tady se na to podíváme. Tady to vidíte na papírku, jak to má být. Tak. Tady to bude. Tak. No. A musíme to seskládat. No tak jak to patří. Tady to je. Taková stěnka. To se dá postavit cokoliv. Tam píšu. No. Tak tohle se asi sbírá. Podle mě se tohle sbírá a staví se z toho něco. No. Tak se teď dá. Tady to vidíte. No. Papírku se můžem zbavit a teď si dáme pauzu na chvilku. Tak můžem pokračovat.
To bylo něco, co? Tak a jde mu štěla tohle. A tu seš dám sem, abyste to viděli. No. A rozbalujem. Poslední kindvajce. To šustí, co? Dost těch papírků. Bouchnem. Co tam je? Čokolády. Já tam to už nejde. Co tam je? Podporu. No. Krabičky se můžeme zbavit. Co je tohle? Moc divná věcička. To je divná věcička. To maluje člověče, ale... To patří, myslím. No. Nevím, jak to tam patří. Tohle nechápu, no. Jako třeba. No já třeba. No, co je na tom papír? Kudarina. No tady vám ukážu papírek. No. Tohle je nějak divný, se ale je to zdravá. Takže to má vypadat. Tak ne. Zbavit už. Ano, to se musím zbavit už. Tak a hračky máte tady. Některé se teda nepodařili poskládat. Co si uletělo. Jaký si dílek, no. Tady zbavil. No. No to tu máte teda. I tohle. Tu stavebníku. No, tak tohle je konec tohohle videa a potom se uvidíme zase někde. Tak ahoj.